Karlovým Varům se vidina předkola play-off nenápadně zamlžuje, protože 10 kol před koncem základní části už musí spoléhat nejen na sebe, ale i na výsledky svých soupeřů, které mají před sebou. Před dnešním kolem ztráceli Západočeši na 10. Brno už 10 bodů. Soupeř Varů Kladno naopak ještě stále pomýšlí na přímý postup do play-off. V brance Karlových Varů se dnes naposledy v domácím prostředí představil Dušan Salfický. V pondělí jeho mise na západě Čech končí. Lukáš Mensator se na střídačce objevil s novým sestřihem a zřejmě naposledy sledoval snažení Dušana Salfického v KV aréně. Na vizážistu se zahrál také Václav Skuhravý, ale Jiří Drtina asi nebyl s úpravou svého obličeje úplně spokojený. Karlovarští se srdnatě bránili přesile, ale Jiří Bicek našel skulinku podél Salfického výstroje. Václav Skuhravý jakoby neměl svůj den. Poté, co v první třetině pozbíral 6 trestných minut, nepodařilo se mu zakončit do odkryté kladenské klece. Odpovědnost na sebe vzal až ten nejvyšší mezi domácími hráči a vyrovnal. Petr Kumstát mohl přidat i druhý gól, ale k dorážce se dostal už mimo střelecký úhel. Nakonec o vítězi museli rozhodnout až samostatné nájezdy a jediným úspěšným střelcem v této disciplíně byl Michal Dragoun, který tak vystřílel pro Kladno jeden bod navíc. Karlovy Vary prohrály s Kladnem 1-2 po samostatných nájezdech. Petr Kumstát dal gól, byl to jeho 23. v této sezóně a tímhle poskočil o jeden gól před Radka Dudu v tabulce nejlepších střelců. Kladno si připsalo druhou výhru ze 4 nájezdů, které v této sezóně absolvovalo, takže má 50% úspěšnost.